já bych taky, no. No, když hlavně to dokáže. Potřebuji přesný místo na stanoviště, který... Ahoj. Záliš bažinu. Co tu děláš? To je pro malý děcka. Tak papíry. Díky sňou. Chceme přejít. Hezky, Andra už švedá. Já jsem doufala, ale já jsem myslela, že... To já vím, ale stačí, když bude prostě 9, chápeš to? Děkujem. Za chvíli to nalepíš, ještě dívej se. Za dopravní prostředí. Nahoře to lítá. Počkáme na Verunku, až zapíše. První celý do kolečka, potom slalom až ke stromu, ten A to nechaj. Já jedu. Ty neslázený hodně máš. Vrhnul se tam. Dospěl až k tomu, že jsem tu píseň o těch modrých hodinách udělal. Je to zvláštní. Málo kde jsou modré oči, jak tomu říkám já, protože ať jdete z kterékoliv strany, tak vlastně na té věži jsou ty hodiny vidět dvakrát, teda nesmíte jít nějak příliš pozdě z nějaké té hospody, protože to byste viděli 4krát taky třeba modrý očička, který takhle pod tím dolíkem těch Knížkovic vykukovali. Takže píseň je takhle. Na Knížkovickém kostelíku vždy přesně v 8 vyzvánějí na cestě domů do dolíku zvony mi známě znějí. V hodinách modré ciferníky v noci jsou vždycky rozsvícené. Táhnou mě domů, Bohu díky, svůj maják mít je cenné. Táhnou mě domů, Bohu díky, svůj maják mít je cenné. Mraky ledí dál nač dálnický les. Kdo se jednou z hora podíval, vidí do nebes. A více táhne od Slavkova ta noční cesta mezi poli. Dvě modré oči zas a znova mé kroky správně zvolí. Dvě modré oči zas a znova mé kroky správně zvolí. Mám pred sebou záverečnú pesničku, ktorá má taký zvláštny názov, až dnes už pomaly trápny, a volá sa Jedine s láskou. A keď Boh tvoril lásku, teda on je láska, takže sama si seba nestvoril, ale musel nejakým spôsobom ju zadefinovať aj v nás. A asi to bolo veľmi jednoduché. On si povedal, že nás stvorí na svoj obraz a rátal s tým, že keď budeme ako on, takže tej lásky predsa len v nás. Ježiš dáva lásku, tak poď, tak poď, tak poď, tak poď. Keby som mal sebe veľa. Kvíti, ktoré niekto zvedá. Sme ako popier, co vánek že nedá. Sme ako svíce, ktorá zasvíti tmou. Každý sme tím
takže asi stačí, že? Tak děkujeme, děkujeme. Som mal sebe veľa snov, keby som krmný žobrákov, keby som celé dni vyhrával, bez lásky je to smiešný bál, keby som zázraky robiť smel, keby som neurobil žiadny hriech, keby som